Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Další z kulturistů, a jak jste určitě poznali podle trička, které už mi není moc dobře, ale trošku jsem ho roztáhl, tak dneska budeme točit Arnieho. Čeká mě dneska trénink hrudníku, tak jsem přemýšlel, jestli dám Arnieho nebo Brenche Warrena, ale už jsme dlouho nejeli nějakou klasiku z 60. 70. let. Tak si dneska něco takového bláznivého dáme, něco z Arnieho začátku, když nabíral. Takže se máte docela na co těšit, jenom prozradím, že mě dneska čeká vypít asi tak 3 nebo 4 litry mlíka, takže to bude skvělý. Jdeme na jeho snídani. Jinak Arnold Schwarzenegger, asi ho nemusím moc představovat, myslím, že ho zná úplně každý, kdo kdy navštívil jakoukoliv posilovnu nebo šatnu, protože tam 100% visel někde na plakátu, ne za krk. A nebo v televizi, ve filmech, je to prostě jedna z největších ikon v kulturistiky a fitness, 7násobný mistr Olympie a ještě několik titulů i v jiných federacích, v NABI několikrát, myslím, mistr Universe. Závodil v 70. na přelomu 80. let, takže podle toho ta dieta tak nějak bude vypadat. Je to dieta z jeho doby, z jeho začátku, takže je to něco, jako když jsem točil na styl Toma Place. Taková bláznovina. Oni tenkrát ještě úplně neřešili dobrý a špatný tuky. Ty vole. Teď nevím, jestli je dobrý, ty vole, to toho vězího nepoznám vždycky, ty vole. No, já už jsem ho kupoval ve slevě, samozřejmě. Sám pro sebe na kameru, až to budeš střihat, tak víš, z čeho ses posral. Tak, jako snídaní měl, mám ten plánek, to je jedno, 3 vejce, asi 8 uncí hovězího. Jsem si tady koupil ten hovězí ribeye steak. A 3 vejce, hovězí ribeye steak, nějaká zelenina a 2 sklenice mléka. Budeme počítat, že sklenice je asi 250 ml, takže dejme tomu 0,5 litru mlíka. 2 toasty namazaný máslem. Jak už jsem říkal, tehdy kulturisti v těchto dobách tolik neřešili věci, že jako cholesterol a takovýhle věci, takže se cpali furt živočišnýma tukama. A klidně si mazali věci máslem. Arnieho dieta je podobná jako ta Tomu Placovo s tím, že těch sacharidů tam není extra hodně, nepřeháněli to se sacharidama, ale spíš s tukama a Arnie tedy dost i s bílkovinama. Tak a máme tu teda snídaní podle Arnieho, kde pro rekapitulaci asi 250 gramů hovězí steak, 3 celé vejce, nějaká zelenina, 2 toasty namazaný máslem, k tomu nějaká suplementace a 2 sklenice mléka, tedy asi 0,5 litru mlíka. Tenkrát vlastně v těch 80. a 90. se hodně využívaly takové zdroje, kde vlastně oni nekoukali, jak říkám, na ty zdravé tuky a dost se využívalo i mlíko, což dneska uvidíte, takže už to nebudu okecávat, jdu na to, dobrou chuť. Tak mám to dojedený a bylo to docela příjemný. Nebylo to úplně nejhorší snídaně, myslím, že Ronnie Coleman to měl mnohem horší chuťově, tohle to mi docela chutnalo, až teda na to mlíko, to bude dneska rvačka s tím mlíkem teda. To budu muset dávat hodně, hodně
trávicích enzymů. No. Teď se asi půjdu projít se psema a za chvilku je 9 hodin, takže asi počítám 10 v 11, čeká další jídlo, takový menší. Dneska krásně. Paráda. Na to, že je konec března, tak to počasí je skvělý. Jinak, co jsem chtěl ještě tak nějak říct, chtěl jsem ještě dodat takových pár věcí o Arnoldovi. Určitě doporučuji, zkoukněte na Netflixu. Je o něm skvělý dokument, zvlášť první část ohledně kulturistiky. Vlastně odkud pocházel, že to neměl vůbec snadný jako dítě v Rakousku, ještě pak musel do armády. Ale šel si za svým snem a mně se vždycky líbilo takový ta jeho vize, jak říkal, když si to můžete představit, když si to můžete v hlavě zvizualizovat, že to tak bude, tak to tak prostě bude, že nemá žádný plán B a nikdy neměl, vždycky měl jenom plán A. Takže to jsou takový motivační cancoury o Arnim, který mě konkrétně dost nadchly. Byl strašně cílevědomý, šel si za svým, i když někdo může namítat, že Arnie byl hajzl. Kolikrát jsem slyšel, že měl hodně problémy se svýma soupeřema, nebo je nějakým způsobem schválně oblboval, nebo se snažil rozhodit před soutěží a měl různý triky, aby vyhrával, ale to je asi na každém, kdo co udělá pro to, aby vyhrál, jestli mu to jeho charakter dovolí. Já už tady nejsem o to, abych Arnieho soudil, já ho nějakým způsobem jenom vám chci představit, ukázat, jak jedl v mimo sezóně, jak cvičil a jaký po případě byl. Takže máme po procházce se psema a jdeme na jídlo číslo 2, který je zhruba v 11 hodin. On to teda do 10.30, ale já už mám zase zpoždění, takže taková klasika. Tak, jídlo číslo 2, kde tam bylo napsáno, že jedl půl toastu, tak jsem si udělal ten z toho malého toustáku, takový klasický toast, tam byl napsaný masový toast, takže jsem tam dal šunku, sýr, nějaký kečup, protože pravý masový takový toasty si budu dělat až za chvíli. K tomu jedno vejce a samozřejmě zase sklenici mléka. Dnes už třetí. Takže dobrou chuť. Jinak mám tam asi 60-70 gramů šunky a 40 gramů sýra. Takže okej, kulturistický. Tak, je to za mnou, třetí sklenice mléka dnes, ještě snad 18 čeká a je zhruba 11:15 a další jídlo ujíz tak mezi jednu až druhou hodinou, kde budou opravdový masový sendviče od mojí ženy. Možná prej. A teď jdeme pro milovaný děti do školky. Že ti tam někdo psal, ať si slušný. Jo, pravda. A taky mi tam někdo psal do komentářů zajímavou věc, že jeho táta je doktor. Ano. Napsal mi to k snídani Ronnieho Colemana. Že jeho táta je doktor, nějaký gastro něco. A že lidský tělo je schopný strávit jenom jeden oběd. A ne dva nebo tři obědy. Že to jenom je odpad pro tělo. A ještě něco tam psal. Takže jsem doufám, že moje tělo pozná, že to byl jenom jeden oběd a že to nebyly tři obědy, aby to strávilo. By si neřeklo, ne, to byly dva obědy už. Vzhledem, jak na to ty lidi chodí. Tak děti přišly ze školky. Co to papáš, Toňo? Jabko, moje jabka. Hmm.
Jabka. Tak to je ten důvod, proč u dalšího z jídel nemám jabka. Jídlo číslo 3, 2. Sendviče, on tam měl napsaný jeden máslový a jeden sýrový, ale jak vidíte, úpravu těch sendvičů nedělal jsem je já, protože by to vypadalo mnohem hůř, ale dělala je Nikča, vypadají skvěle, takový klap sendviče. A je tam slanina, kuřecí maso, nějaká okurka, zelí a je tam majonéza. Oni se nebáli ani majonézy. K tomu samozřejmě zase 2 sklenice mléka, už vlastně 4. a 5. dnes. A Arný k tomu měl nějaký druh ovoce trošku, třeba jabko. Ale jak jste viděli, tak moje děti právě jedli jabko, protože když jsem si připravoval jabka, tak chtěli taky a došli samozřejmě. Takže jsem si k tomu dal ananas. To si ještě musím mít pro vidličku. Takže zůru do toho. Vypadá to výborně. Tohle to je vlastně Arnýho předtréninkové jídlo. Děkuji. Mě, dojedl jsem to a jenom taky, abyste měli pro představu, co tam zhruba všechno bylo, tak to byly vlastně 4 plátky toustového chleba, nějaká majonéza, nevím, 30-40 gramů, 200, možná 250 gramů kuřecího, 4 plátky slaniny, nějaká okurka, tohle a asi 150 gramů ananasu. A 2 sklenice s mlíkem zhruba. Což zase nějakých půl litru mlíka. Tohle bylo teda předtréninkové jídlo. Asi půl druhý. A zhruba ve 4 budu mít trénink. A potom nějaký potréninkový jídlo. Už mám toho mlíka docela plný zuby a ještě mě ho docela dost čeká, takže myslím, že dlouho nebudu pít mlíko. Tak jsme v Hardcoreu, tady s Matějem, po dlouhý době. Ahoj, ahoj. Matěj nám přijel z Německa. A trávím dovolenou tady stojím. Dovolenou. Dneska má dovolenou. Na pláži. No, hardcore. No. A jdeme dneska na hrudník. Podle Arnolda, protože Arnold měl jeden z nejlepších hrudníků, bych řekl. Čau. Tak se jdem podívat na to tajemství. On to tedy jel se zádama, ale my nejsme úplně časově, já nejsem úplně časově flexibilní dneska, abych to mohl 2 hodiny bušit. Takže dáme jenom samotný hrudník. Ten trénink vám hodím někam sem, tak se můžete podívat. A začneme teda bench. Dával nějakou rozcvičovací, kde bylo nějakých 15 opakování. Pak přidával váhu, nebo ne, ale nějakou pracovní váhu, takhle. A s tou pracovní váhou udělal 4 nebo 5 pracovních sérií s tím, že vlastně sundával. A u té poslední snad mám pocit ještě kolikrát podkop váhu, ale dáme to jenom tak, že uvidíme, co utáhneme. No. Takže pojedeme bench, pojedeme incline tlaky, pojedeme rozpašky a zakončíme to dipama a úplně jako poslední jel protažení pullover, ten se dřív cvičil hodně. Jdeme na to. Co jdeš bušit, Olivie? Jo. My budeme cvičit bench, pojď tady. Jsme si 2 rozcvičovací, když on tam má 1. Jsme zjistili, že jsme silnější, než jsme si mysleli. Takže 15 znova. Jsem si dal asi moc.
Tak ještě jedna rozsvičovací. Ah, dobrý, jdem na pracovku. První pracovní, kde jsem to páče. Šest. Sedm. Osm. Devět. Pojď. To bylo tak. Tak. Sedm. Pojď. Osm. Šest, pojď ještě dva. Sedm, pojď. Ruce se to moc nelíbí. Čtyři. Pět. Tři. Čtyři. Pět. Jsem to zabrzdil moc na tý pátky. Raz. Dva. Právě druhý cvik, pojedeme incline tlaky. Prostě tlaky z levou nahoru. Zase čtyři série, 10 opakování, 8, 6, 4. Tak pojď. V tréninku sundáváme ten počet opakování, tak bych řekl, že díky tomu Arnie mohl jít větší intenzitu a furt si držet tu samou váhu de facto. Že nemusel pak 10 minut odpočívat. Jo, to... jako cítím se, že můžem, víš, že já udělám tu svoji, ty si hned sedneš, uděláš svoji a já jsem jakoby... Ready. Dech sice nemám, ale sval trochu, jo. Jo, já zase budu mít samý hejty, že se mám vydýchat, když něco říkám. Další cvik, rozpašky, jsem koukal na video, tak Arnie zdůrazňoval, že tam nejde o váhu, ale o to protáhne. Takže radši menší váhu a pořádně protáhnout ten sval. On už dostal silově, takže teď do něj jenom nahrnout krev, protáhnout ho. Takže jdeme na to, je to zase tři série teď. A je to zkazovaný? Jo, 10-8-6. 10-8-6. Jdem na to. Yeah.
Tak, další cvik. Pojedeme dipy. Je tam 3 sery. 15, 10, 8. 15 opakování, 10 opakování, 8 opakování. Tak já začnu. Co? Ne, ty začínáš. Já začínám, ne. Ty začínáš. Už se píháte. Jsem nedočkavý. Dobrý úhel, pojď. To jde? Jo. Už to nečekám. Poslední cvik. Nás čeká, jak bych to nazval, pullover. I když pullover musí jako na záda, alebo je to pullover. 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 Head. Klasický pullover na kozi s činkou v leže. Dřív tenhle ten cvik se hrozně moc jezdíval. Pak se to z posiloven docela dost vytratilo. A je to prostě skvělý na protažení těch prsních svalů. Zase ne úplně mega váhu, je tam opakování tam jsou. 15, 3x15. 3x15, jenom na protažení. Hmm. A tím dneska končíme. Pustí to co nejvíc vzadu. Ani nejezdí tak moc dopředu, ale jenom protáhni prsa, tady někde můžeš končit. Mm-hmm. Jo, jenom to protáhneš, protáhneš ten malý prsní sval, tady končíš. Hodně lidí tenhle cvik jezdí i na záda. Když už to pojedete na záda, je to mnohem lepší na kladce, než se svamovou činkou. S činkou je to lepší jenom na protažení těch prsou. Tam vlastně momentě v zádech, když vy se dostanete do toho, kdybyste mohli tlačit těma zádama, tak ta činka už nemá skoro žádný odpor. Zatímco na kladce, když to stáhnete dolů, ta činka vám furt bude tlačit do odporu. Ty vole, to nemůžu stát za sebe, já bych stát za tebou. Se stydím. Tak, máme po tréninku. Tak já budu stát takhle. Máme po tréninku. Dneska podle Arnýho. Sparing Matěj. Budeme spolu si tak týden trénovat. Teď už ale pojedeme naše tréninky normálně. A k tomu ještě tak řek. Pumpa dobrá. Docela silovka, Arnýl prostě vysokoobjemový trénink, plný opakování, dejme tomu, že on ještě tady potom by de facto jel nějakých dalších 5-6 cviků na záda. Šílenost. A on to jel, on vlastně to tělo projel dvakrát týdně. On tenhle ten trénink vlastně jel třeba v pondělí s těma zádama, v úterý si dal ruce, ramena, ve středu si dal nohy, lítka, břicho, pak to otočil tohle znova třikrát a pak si dal den volno. Takže nevím, bylo, co on žeral. Ahoj. Ahoj. Těšilo mě, že jsem mohl být součástí YouTube. Antonín Téma. Antonín na Témy. Sledujte. On ti říká, co máš říkat. Sledujte ho. Sledujte, mu like. Dejte like, zvoneček. na Instagramu follow Malej Toník. Co ještě? Facebook číslo Antonín účtu. Téma. Číslo účtu. Tak máme po tréninku. Arnýho sváča byla jedno vejce, 3 plátky sýra a 2 sklenice mléka.
Tak do pito, já jdu ještě trénovat a pak domů. 7:30, jedeme domů. Jedeme na večeři, veď? Máme odboucháno, byli jsme tady dneska skoro celý den. Nebo celý den. Jsme doma z posilky, 8:45. A čeká nás další jídlo, což bylo asi zhruba 12 uncí hovězí mleté, což je 340 gramů, a jedna pečená brambora. Já jsem zvolil batát, protože jsem si dost oblíbil z minula, takže já si dám batát. A samozřejmě k tomu co jiného než dvě sklenice mléka. Myslím, že mléko nebudu jíst dlouho, teda pít. Ale mlékem ještě dneska nekončíme. Zrovna, když jsem odcházel z posilovny, tak jsem s jedním klukem probíral to, že Arnie stejně vždycky hrozně kecal. I svým soupeřům a tohle motal jim hlavu. Takže jestli to s tím mlíkem náhodou nebyla motačka. Tolik mlíka nemůže nikdy nikdo vypít. Takže dobrou chuť. Tak jo, mám to dojedený. A batát jsem si musel ještě trošku dopíct. Byl trošku syrovější a dalo se to sníst docela, jak jsem to zapíl tím mlíkem, tak to nebyla úplně nejhorší kombinace, musím říct, že mi to celkem chutnalo. Batát zapíjený mlíkem, no. Takže tohle je dneska 8. a 9. sklenice mléka. Ještě mě čeká jedno poslední jídlo, takzvaný bedtime shake. Takže na ten přijde čas asi tak za 2, 2.5 hodiny. Musím říct, že už mi to mlíko moc zachutí. Jinak musím ještě říct, že ohledně tréninku, tak jsem necítil tak dobrou pumpu, prostě na těch tukách to není tak dobrý, jako když jíte víc sacharidů. Nejsem nějaký tukový typ a přitom Arnie byl vždycky ten, kdo prosazoval svalovou pumpu, když to tak řeknu. On říkal, tvrdil, že ten pocit v posilovně při těch napumpovaných svalech je totožnej nebo lepší než sex. 11 hodin a máme tu poslední jídlo Arnieho, nazvaný takzvaně bedtime snack, což obsahovalo 2 sklenice mléka. Jinak používám dnes polotučné mléko, jo? Celý den. 2 sklenice mléka, což je dnes už 10. a 11. Takže 11 sklenic mléka. Zhruba necelý 3 litry mléka denně. Do toho 1 vejce. Odměrka sušené mléčné, odtučněné mléčné sušiny. Což tam mělo napsané, tak počítám, že dobrá odměrka proteinu. 1/2 hrnku zmrzliny. Mám tady tu čokoládovou z Lidlu, což je asi 100 gramů po 120 gramů zmrzliny. Tak. Celé to umixujeme. Krásně to nabilo na celý litr tekutiny. Takže tímto završím dnes den, kdy jsem do sebe dostal zhruba 5910 kalorií, z
toho je 415 bílkovin, 457 sacharidů a 262 tuků. Takové dobré večerní kakajíčko. Na konci ta čokoláda si zmizne. Takže, takhle nějak mohl vypadat den árního objemu. Dříve se opravdu nebáli živočišný tuku. A taky všichni žili. Takže, rozhodně asi nedoporučuju takhle úplně se stravovat. Jsem zvědavý, co to zítra udělá s mým mastřevama. Těch 262 tuků. Ale jo, dá se to. Jako celý den se necítím zase tak špatně. Jenom by to chtělo asi víc těch sacharidů. Nevím, jak bych takhle vypadal po týdnu. Každopádně, já se s váma loučím. Prozradím, že příští video bude zase nějaký host. Že to nebude o kulturistovi. Bude to velice známý kulturista, bude to profi kulturista v IFBB MPC a moc se těším na trénink s ním. Takže jsem rád, že na ty videa koukáte, že mi píšete, furt mi chodí nějaký zprávy a jsem rád, že sledujete. Pokud se vám ty videa líbí, dejte mi like, sdílejte, odebírejte, tím jenom podpoříte. Nebo můžete mě podpořit ještě nějakým členstvím měsíčním. Jinak pokud vám došly nějaký doplňky stravy a chcete nějaký dokoupit, tak určitě mrkněte na dameprotein.cz, že když použijete slovej kód TONIK5, máte 5% slevu e-shop je teď jakoby takovým rozběhu po původním majiteli a budeme se snažit, nebo pomáhám jim tam dostat tam výrobky, které používám, které mají hlavu a patu a do budoucna tam určitě budou nějaký skvělý novinky. Takže sledujte a já dojím tu zmrzku a jdu spát.